Ano, a my jsme na střeše hotelu Morava, kde máme dětskou rozcvičku. Pížamovou rozcvičku. Nikomu dělá problémy počítat, no ale... A podívej se, to je co jsme rekreantům připravili. A dva. Ano, rozcvička na střeše hotelu s výhledem na Lomnický a Slavkovský štít. I na takové rozcvičce můžete být příště vy, těšíme se na vás.